poslední době se opět začal rozhořívat plamínek toho, že hraní her způsobuje násilné chování. A samozřejmě ten, kdo do plamene nejvíc fouká, je televize Nova. Nicméně vážně chcete považovat televizní stanici, která neví, že voda v -20 mrzne a dělá reportáže o chlebech s marmeládou, za spolehlivý zdroj? Nebo spíš za někoho, kdo je pověřený k tomu, aby nás poučoval? Já tedy rozhodně ne. Jsem poměrně náruživý hráč a proto se mě docela dotýká to, co se okolo hraní her v poslední době děje. Můj názor na to je jednoduchý. Hraní her nemá vliv na to, jestli se někdo chová agresivně nebo ne. Ale abych nevařil z vody, předložím vám pár argumentů, které mluví v můj prospěch. A začnu kde jinde než u televize Nova. Ta si sice myslí, že udělala obrovskou skandální reportáž, která kompletně změní chod lidstva a na obloze se objeví duha, po které budou probíhat králíčci a jednorožci. Nicméně svou super reportáží si jen zatopila pod kotlem, ve kterém sama sedí. V podání této velmi oblíbené televizní stanice to všechno vyznělo asi takto. Všichni lidé, kteří jen okem zavadili o násilnou počítačovou hru, jsou vyšinutí psychopati, kteří vám vrazí duš dozad, jakmile jim k tomu dáte příležitost. Nicméně fakta, která nám pro podložení tohoto tvrzení předložila, nám říkají, že násilné počítačové hry mohou být katalyzátorem násilného činu. Pokud je hraje feťák, vyšinutý psychopat, schizofrenik, anebo kombinace toho všeho. Protože násilných činů, které byly provedeny ve spojení s počítačovou hrou, bylo tolik, že byste je napočítali na prstech. Z toho minimálně u poloviny bylo toto spojení naprosto umělé, tedy že ten, který násilný čin provedl, hrál nějakou hru, někdy v minulosti. U těchto případů nebyla dokázána přímá spojitost mezi násilným činem a počítačovou hrou. A jediný důvod, proč toto spojení vzniklo, bylo to, že nám to takto média prezentovala. Pro zbylé případy budu brát z těch, které nám naservírovala televize Nova. Prvním z případů byl, myslím, Petr Belančík, muž, který více než 150krát bodnul svou matku a tím ji samozřejmě zabil. Podle televize Nova hrál nějakou hru, těžko říct jakou. Potom se rozhodl, nejspíš proto, že nepostoupil na další level, že někoho ubodal. Tak vzal žičku a bodnul svou matku přesně tolikrát, kolik mu chybělo bodů do postupu na další úroveň. Nicméně z jiného pohledu, konkrétně z pohledu psychologa, šlo o silně narušenou osobnost, která trpěla frustrací z dětství a navíc byla pod vlivem drog. Podle mě, ale možná se mýlím, při této kombinaci atributů by dřív nebo později k takovému činu stejně došlo. To, že hrál hru, byl jen vedlejší faktor, který samozřejmě sehrál určitou roli, ale v žádném případě ne klíčovou. Anders Behrer Breivik. Každý slyšel o jeho vražedném šílenství na ostrově Utoja. Nicméně ten jenom použil zbraně, které znal z počítačové hry. Proto je podle mě z obliga. Zbraně si mohl zjistit kdekoliv jinde a tím pádem jediné, co toto dokazuje, je, že se z her můžeme taky něco naučit. Navíc, podle mě, pokud někdo někam naběhne s těžkou palebnou zbraní a začne střílet do dětí, nemůže být naprosto v pořádku. Kim Birgir. O tom jsem, přiznám se, předtím nikdy neslyšel. Ale i přesto, podle toho, co nám sama Nova řekla, nešlo zrovna o sympatiáka. Neřekl bych, že to, co spáchal, bylo způsobeno násilnou hrou, ale spíš povahou samotného člověka. Vůbec nejhorší na této reportáži bylo to, že nám přímo pod nos naservírovala názory psychologů, kteří bez výjimky tvrdí, že počítačové hry nevedou k násilným činům. Vedou k nim jenom v případě, že je uživatel pod vlivem drog anebo nějakým způsobem vyšinutý. Potom všem se nás stále snažila přesvědčit o tom, že hry jsou výmysl ďábla a že závislost na nich je to nejhorší na světě. Podle mě si tím zarazila Nova jen další hřebík do rakve. A já to beru jako další důkaz toho, jak s námi média snaží manipulovat. A hlavně jak zoufale se snaží vyvolat skandál. Nicméně ano, uznávám, že zveřejněné názory psychologů hrají trochu v jejich prospěch. I když byly podány naprosto převráceně a špatně vyloženy. Pořád tam byl předložen jiný názor na situaci a to se nedá jen tak zapřít. V jasný neprospěch hraje to, jak danou skutečnost prezentovali a jak vyložili názory psychologů. Média by podle mého názoru měla být citově neangažovaná a podávat citově nezabarvený a hlavně úplný výklad dané situace. Z mého pohledu
Je to asi takto. Hry sami o sobě vás nemohou donutit k násilnému činu. Ten, kdo tento čin vykoná, je člověk sám a pokud je pod vlivem drog nebo her, nehraje roli. Násilí je v každém z nás, v někom víc a v někom míň, ale to, jestli ho projevíme, záleží pouze na nás a na naší vůli. Pokud se někdo snaží tvrdit, že za problémy lidstva mohou počítačové hry, je tak neuvěřitelně daleko od pravdy, jak by jen mohl být. Násilí tu bylo vždycky, a to snad již od vzniku lidstva. Už od dob Říma, kdy se lidé chodili koukat na zápasy gladiátorů a krvavé masakry při boji lidí a zvířat. Přes středověk, kdy největší povyražení bylo sledovat popravy. A současnost také není zdaleka žádná. V Americe je stále trest smrti a na vykonání rozsudku se mohou dívat lidé. V muslimských zemích je naprosto běžný trest ukamenováním, a to za naprosté hlouposti. A v televizi je víc násilí než v celých lidských dějinách. Agrese a násilí je zkrátka součástí lidské povahy. Provází nás už od vzniku civilizací a nejspíš s námi bude i do jejich zániku. Násilí v počítačových hrách není příčinou agresivity nikoho. Je to právě naopak. Agresivita lidstva je příčinou vůbec vzniku agresivních počítačových her. Označení počítačových her jako zdroj agrese je jen alibismus, kterým se lidé jenom snaží maskovat vztek, který v nich bublá a se kterým oni sami nejsou schopni se vyrovnat. Děkuji za zhlédnutí videa. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, pokud se vám nelíbilo, dejte dislike a pokud byste chtěli vidět naše další videa, dejte odebírat nebo subscribe. Prostě takový červený tlačítko. Děkuji moc. Hola.